Popularita VR stále roste a vsadíme se, že alespoň jeden z vás dostal letos na Vánoce VR headset. Proto jsme si pro vás připravili seznam populárních i těch méně známějších her, které si myslíme, že jsou pro nováčky vstupující do světa virtuální reality vhodné. Při vybírání následujících titulů jsme brali v potaz především to, aby hra neměla nepříjemný nebo hektický bojový systém a nebylo vám tedy špatně. Když totiž budete s virtuální realitou začínat, nejspíše narazíte na kinetózu. Ta časem pomine a váš mozek si zvykne, ale na začátku je důležité hrát hry, ve kterých je váš pohyb ideálně jedna ku jedné k realitě, nebo jsou minimálně pomalejší a nabízejí pohyb pomocí teleportace. Je však také důležité, aby hra byla jednoduše stravitelná, nebyla příliš složitá na ovládání a samozřejmě byla zábavná. Bez dalšího zdržování se tedy pojďme podívat na náš výběr. Ze začátku se vrhneme na tituly, ve kterých máte volný, ale stále přístupně zpracovaný pohyb. Našimi oblíbenými jsou The Climb a The Climb 2. Tyto hry vás přinesou na různá místa po světě, kde budete šplhat. Jestli jste se někdy chtěli stát horolezcem, tohle je prostě ideální série pro vás. A pokud se bojíte výšek, můžete se svému strachu postavit z pohodlí domova. Nebo můžete jít ještě o kus dál a vrcholy hor vyměnit za vesmírnou stanici, kam vás přinese Lone Echo se zajímavým, přesto spíše klidnějším sci-fi příběhem. Zásadní součástí této hry je opět pohyb, který ale tentokrát nemusí sedět všem. Ve stavu bez tíže se totiž budete hýbat pouze odrážením od zdí a předmětů, což mnohým kinetózu nespůsobuje, nicméně to nemůžeme zaručit. Vadit by vám ale neměly následující dvě hry, jimiž jsou Traversal a Eye of the Temple. Tyto hry totiž implementují chytré mechaniky, abyste při pohybu využívali váš reálný prostor. Budete tak v podstatě chodit tam a zpátky ze strany na stranu a kolem dokola ve vaší místnosti, aniž byste si toho úplně všimli. Traversal si zahrajete na questu zcela zdarma a Eye of the Temple nabízí pro PC demo verzi. Pro hraní budete ale potřebovat alespoň 2 metry čtvereční prostoru, takže pozor na to. Pokud byste raději stáli na místě v reálném životě i ve hře, ale nevadí vám se zapotit, rozhodně bychom mohli doporučit různorodé rytmické hry. Československý Beat Saber z tohoto žánru snad ani nemusíme nějak představovat. Rozhodně se ale nejedná o jedinou hru svého druhu. Pokud máte rádi hudbu a chcete do jejího rytmu něco dělat, tak rozhodně nezapomeňte ani na Pistol Whip, v němž se trefujete do rytmu hudby do terčů. Ragnarok, kde zase do hudby bubnujete, nebo například Audika, v níž děláte tak nějak všechno. Díky snadnému ovládání a konceptu si je užijí a pochopí starší i mladší hráči, takže jde o ideální vstupní bod pro každého. A pokud hrajete na těžší obtížnosti, slouží to taky jako celkem dobré cvičení. Virtuální realita dokáže být také skvělým nástrojem pro hraní sportu, karetních a deskových her nebo cvičení. Multiplayerový Eleven Table Tennis využívá snadný princip pingpongu a umožní vám si zahrát buď proti umělé inteligenci nebo kamarádovi. Pokud nemáte dobré reflexy, můžete si naopak zahrát minigolf ve hře Walkabout Minigolf a pokud toužíte po ještě dalších sportech, můžeme doporučit sportovní všehochuť Sports Scramble, která nabízí i demo verzi. Pokud vám ale sporty nic moc neříkají a raději byste se věnovali třeba deskovkám nebo karetním hrám, tak i takovou možnost máte. Dospělí z vás se mohou bezplatně posadit k pokru a blackjacku v populárním Poker Stars VR. Všichni ostatní si mohou sednout k šachům, například v Chess Ultra, náročnější fantasy tabletop hře Demeo, nebo víceméně libovolné hře v tabletop simulátoru, který nabízí také podporu VR režimu. Většina těchto sportovních a karetních her je zábavnější, pokud máte s kým hrát. Takže jestli můžete, doporučujeme je hrát s kamarády. Některé tyto tituly, například zmiňovaný tabletop simulátor, jdou ale hrát i s lidmi, kteří VR headset nemají. Takže se tím možnost značně rozšiřují. Překvapivě vhodné mohou být pro začátečníky i klasické akční hry. Dnes již kultovní Superhot, který se před lety prohnal herním světem, se dočkal verze pro virtuální realitu. Rychlý pohyb byl vyměněn za stání na místě a krytí za překážky. Zachováno ale bylo zpomalení času, takže se jedná o výbornou, i když ne úplně jednoduchou hru pro VR nováčky. Podobném duchu můžeme doporučit i duelovou střílečku Blaston, v níž se postavíte proti umělé inteligenci nebo dalšímu živému hráči. Snažíte se ho trefit, ale zároveň uhýbat jeho střelám. Jen ten nejlepší může vyhrát. Ti z vás, kteří raději přemýšlejí, by možná spíše sedli k logickým hrám. Nejčastější a nejoblíbenější tituly takového typu na virtuální realitu jsou především únikovky a všem rozhodně můžeme doporučit špionsky laděné I Expect You to Die. Celou hru strávíte v sedě a na jednom místě, takže se jedná o ideální hru pro začátečníky, kteří by mohli mít problémy s kinetózou. Stejně tak lze doporučit logické The Room VR, A Dark Matter, Gnok nebo Please Don't Touch Anything 3D.
pokud byste raději sáhli po klasičtějších logických hrách, i těch je pro virtuální realitu a nováčky řada. Za nejlepší příklad považujeme známý Job Simulator, v němž si můžete v odlehčeném stylu vyzkoušet několik prací, a především Vacation Simulator, kde budete mít řadu úkolů, možností a budete si moci vyzkoušet nespočet různých miniher a zajímavostí, zatímco se budete starat o pohodlí počítačů na dovolené. Ať už mluvíme o dělání burgerů, šplhání po stěně, chytání ryb, koulování se, sjezdu na lyžích, focení ptáků, malování, vážně, je toho prostě hromada. Do této kategorie logických her by se dále daly zařadit například i Virtual Reality, Batman Arkham VR nebo o něco vážnější a rozsáhlejší Red Matter. Zapomenout bychom také neměli na VR režim pro oblíbené Keep Talking and Nobody Explodes. Zneškodňování bomby, kterou ve virtuální realitě máte přímo před sebou, je dost zajímavé. VR bylo vytvořeno proto, abyste se opravdu mohli stát postavou ve hře a neovládali je někoho na vaší obrazovce. Přesto však vznikl žánr, který proti tomuto základnímu konceptu jde. Jedná se o hry, jako je například MOS, Astrobot nebo Lucky's Tale. V těchto hrách ovládáte pomocí páček a tlačítek postavičku před vámi a sami přitom hrajete za jakéhosi boha. To, co tedy vaše myška nebo robůtek nezvládne, můžete udělat vy. Budete posouvat velké kameny, napínat provazy, svítit vašim malým kamarádům na cestu a tak dále. Jde opět o ideální hry pro začátek, protože se v nich sami většinou moc nepohybujete a spíše pozorujete vašeho kamaráda, jak běhá a skáče, zatímco mu vy pomáháte pěkně z pohodlí vašeho křesla. Jestli ale máte skutečné kamarády, tak si pak s nimi můžete zahrát třeba dvě kooperativní hry v našem seznamu. Star Trek Bridge Crew vás posadí na velitelský můstek a nechá vás pomocí displejů ovládat loď. Není to však tak jednoduché, jak se může zdát, protože vaše akce musíte koordinovat s dalšími členy posádky. Carly and the Reaperman je poté zajímavá plošinovka, která nechá jednoho z vás hrát klasicky na PC a druhý bude pomáhat z virtuální reality. Stavět bloky, odsunovat překážky a tak dále, abyste level zvládli dokončit. Kooperativních her je pro virtuální realitu samozřejmě spousta, ale jen málo jich je přístupných pro VR nováčky, což je škoda. Nicméně, pokud jsme nějaké minuli, nebojte se nám dát vědět dole v komentářích. Jestli byste si ale chtěli trochu oddechnout, tak není třeba se bát, protože takových her je pro VR taky spousta. Skvělou hříčkou je Tilt Brush, což je kreslící projekt od Google. Můžete malovat všelijakými štětci, přidávat efekty a následně vaše výtvory fotit. Samotný Tilt Brush už není udržovaný, nicméně je open source a vznikla tak spousta her na něm založených. Naší oblíbenou je bezplatný a multiplayerový Multibrush, ale v tomto žánru najdete opravdu hodně titulů, takže je volba čistě na vás. Jestli zase rádi stavíte šílené výtvory, vyzkoušejte Gadgeteer, který vás nechá stavět domina, tratě pro skleněné kuličky a všelijaké vymoženosti. Moc hloubky to nemá, ale rozhodně je to dobrá relaxační zábava. Trochu hektičtější poté může být Tetris Effect, ve kterém budete, hrát Tetris. Nicméně s úžasnými efekty a ještě lepší hudbou. Titul Traffic Jams vás zase nechá řídit dopravu. Bezplatný A Shopping Trip to Eklantor bude chtít, abyste našli různé předměty v krásném stylizovaném světě a Angry Birds VR Isle of Pigs jsou Angry Birds ve VR. Virtuální realita je předmětem neustálých inovací a nic jiného vám to neukáže líp než hry využívající sledování rukou. Elixír je krátký, ale zcela zdarma a s pomocí záhadné čarodějnice vás provede různými využitími této technologie. Valve of the Wizard se nese v podobném duchu, nicméně je trochu komplexnější a hra vás nechá se více vyblbnout. Základní hra je také zdarma, ale pokud byste se chtěli vydat do většího světa, můžete si zakoupit i dodatečné rozšíření. Snad jediným minusem těchto titulů je, že sledování rukou zatím podporuje pouze několik headsetů. Osobně jsme tituly zkoušeli na Oculus, teda Facebook, teda Meta Questu 2. Na závěr vás odkážeme ještě na jednu hru, kterou můžete vyzkoušet, pokud problémy s kinetózou příliš nemáte, nebo se s ní chcete naučit vypořádat. Echo Arena vás podobně jako Lone Echo hodí do stavu bez tíže a pohybovat se budete pouze pomocí trysek a odrážením od stěn. Tentokrát jde však o free-to-play multiplayerový titul, ve kterém se jako tým snažíte dostat disk do branky soupeře. Věřte nám, je to opravdu obrovská sranda a pokud budete hrát na PC, můžete vyzkoušet i trochu akčnější režim ve formě standardních přestřelek. Hektické prostředí, ve kterém se budete často rychle otáčet a v reálném životě nahýbat, může být pro spoustu lidí trochu matoucí, ale věříme, že jde o perfektní titul, ve kterém si můžete zdarma a nekomplikovaně osvojit tento další krok VR her, abyste si mohli do budoucna užívat mnohem širší nabídku. Z tohoto seznamu už toho ale asi více nevymáčkneme. Pokud jsme i přesto na nějakou vaši oblíbenou, ale přesto přístupnou hru zapomněli, klidně nám ji napište do komentářů. Stejně tak by nás zajímalo, jaký headset používáte a jestli jste ho třeba dokonce dostali letos k Vánocům. Kdo ví, možná se někdy ve virtuální realitě potkáme.